Seznamka. Dobrý večer. Tak jsem ráda, že se vás tady sešlo z mých 1050 inzerátů tolik, to jsem ani nečekala. Mí milí nápadníci, já bych se vás chtěla zeptat, kam byste mě vzali na večeři? Tak prosím, třeba vy v tom oranžovém tričku. Měl se pýtat. No já nevím, já prostě si myslím, že se všechno dá robit úplně jinak prostě. To není možné takhle tady celou dobu utrácet a zvát na večeře, prostě musíme trochu šetřit. Jo, to prostě já nevím, maximálně grilované kure, ale ne, víc ne. Grilované kurča, víc ne. Dobře, děkuji. No proti grilovanému kuřecímu já nic nemám vlastně. A vy kam vy byste mě vzal poprvé na večeři? Naja, ich möchte is es machen. Ja bych vás vzala na večeři. No tak kam dneska? No třeba na Schönbrunn, že tam je hezky. A nebo na Hochbach Fundsbron. Nebo Josefku Zale, říkala jsem ti, že tady nemáš co dělat. Děkuji. A vy, prosím, kam byste mě vzal na večeři? No, víte, ono tak jako záleží na tom, kolik by mi na to striček půjčil a on mě vlastně nikdy nic nepůjčí, takže asi nikam. A ti moji kluci, oni jsou sice rošťáci, ale třeba by něco uvařili, takže bych vás vzal dom, asi. Takže a chodí ti kluci do školy? Protože to je povinné, kolego. Nově. Takže vy máte nějaké syny? No ne tak úplně. Spíš tak jako ještě dál. Synovce. Tak. Synovce, jo. Tak prosím, vrátíme se opět k vám. Jakou máte rád nějakou kulturní činnost? Kam byste mě třeba vzali jako do divadla, nebo do kina, nebo prostě někam na rande? Akoukoliv, prostě ať se kultura dělá. Tady v té republice je potřeba něco začít dělat. Tady prostě to všecko prostě spalo, ta kultura tady není. Musíme prostě do té kultury dát nějaké peníze, já to teďka tam vošefujem a prostě všecko bude, jako jo, ale musí se to dělat jinak. Nemůže se to dělat pořád stejně, tady toto prostě musí být jako jinak, jako. Koukám, že vy jste taky reformista. Já ano, já všechno, ano, já všechno dělám znovu, úplně jinak, jako. Já si myslím, že ať to dopadne jakkoliv, tak vám bych řekla ano. Děkuji, velmi pěkně. Ještě než můžu se s vámi vyfotit, jo, a udělat pořád nějaký ten duck face, jo? Dík. Tak, prosím tady, madam, co vy a kultura? Máte ráda koncerty, divadla? Nějaké postavíme, není problém, no je fakt, že tady na tom venkově to je horší, ale když se stavíte tady k nám, to je kousek, 80 km na jih, že? Můžeme si dát třeba Valčík, my jsme tím proslulí, že ano, ale... A co třeba nějaké vojenské reformy, Marie Terezie? Tak jsme tady na sebe asi zbyli. Máte rád zvířátka? A jo. Jo? No, je to tak jako těžko. Jak to myslíte? No já nevím, jestli třeba se nekamarádíte s nějakými zvířátky, jako třeba s nějakým pejskem, myšálkem, myškou. Jo, tak těch já znám spoustu. Jo, Mickeyho a Minnie a Goofyho a tak, Kačere Donalde. Jo.